protože máme domácí zákusky, dolečky, chlebíčky a prodáváme tady losy do tombolí, takže bude bohatá tombola. Takže vám přeju krásné odpoledne a bavte se. Dneska odpoledne, kluci a hudby, dámy a pánové, z vás starší, bych řekl, že některé tváře už znám, že pár hodinami jsme se loučili. Nicméně vás, kluci a hudby, kteří jste měli včera velkou absenci, a myslím si, že byste semka včera zapadli, tak vás tady vítám na dnešním maškařském karnevalu. A jak už bylo řečeno, prosím všechny masky, aby se přesunuli na ten taneční parket, protože jedině tam můžeme nejlépe hodnotit, která maska je dneska ta nejlepší. Takže jdeme na tohle, první masek začíná. Je lepší doma sedět, na louce.
vždycky tyhle ty pohádky pletu, protože to jsou dvě snilmované pohádky. A jedna se jmenuje Ať přiletí čápka, ale obnova ta druhá. Viděl by někdo? Nevidím žádnou ruku. Nechám vás hledat, což tak neslal na princi. Aspoň teda mistři.
nadšený hudinku. Jak jsem říkal, vrátili se určitě krátě podle sebe a to je právě na to chvíle. Teraz bych vám zhůru, ruce, zhůry. Vyslám všechno, že jsme nepravou dovolen na Hanson. Thank you.
prosím pozor, všechny vás věnujte pozornost, protože jdeme poslední písničku, po níž se budou už vidět vás ty nejlepší masky. Takže hudá všechny masky na tanční parket, pojďte se nám pořádně ukázat. Ale já věřím, že mezi vámi jsou i tací, kteří si dali